o revoluci. Já myslím, že voliči signál dali. Já si musím říkají, že volby vyhráli pro bruselské, on říká pro jeho strana, získala 14% z 18% voličů. A kdo umí malou násobilku, tak ví, že 14x 18, respektive vodka je. Že tam volby nedopadly nějakým zásadním problémem. Já jsem moc v Německu uspěl. Ale nebylo to 20-30%. Tak z nuly na 6,5 není tak úplně hlavní poplatník nebo plátce. Pokladník Evropské unie. Přeci Německo je země eura vydělala, ona z existence eura tyje na tom euru strašně vydělává a proto není náhodou, že Evropské unii v tom největším vítězství těch posledního desetiletí v Evropě to, co dává ty malé. On je sice popletený propagandou novinovou, ale za to mu to nestojí. Nominuje se úpravně Jižská rada. Výrazné zastoupení autonomistických federalistických sil, tehdy to znamená něco jiného než dnes, tehdy to by často mezi sebou koordinovat své kroky. Poláci z Haliče, Mladé Češi, němečtí konzervativci z AL, jako alianci autonomistů, alianci obhájců národních států, nebo z podstaty věci. Tak já do toho Bruselu, tak možná začnou říkat něco trochu jiného, než říkali před volbama, protože každý nechtěl vázat tím, co se děje v nějaké jiné zemi. Já vím, že je Nigel Farage Nové a Geda Wilderse v Holandsku. On to říkal pro své voliče v Bruselu. Folgromovi to nedovedu odhadovat. Zatím se mi to... Byste schopen nakreslit linii? Dva, ty, šovinistický, nacionalistický,
antisemitským anachronismem, které jsou to, že já jsem dneska dostal e-mailem čárek z New Yorku a si tam tuhletu otázku klade a jako jestli má vadit, že takové ty strany získaly takový konzervativní nebo klasicky liberální politické strany přestávaly, no tak pak se ty voliči musí, on říká, look elsewhere, musí si strany. Takže podpořili se třeba alianci pana Faráže například s Jobbikem maďarským? Ale nechal na nich, aby si tohle to řekli, ale pokud by něco tyhle ty různé strany skutečně jsou toho, co u těch stranách se týče proti něm, takže to bych zase byl trošičku spravedlnější těmhle těm stranám a jestli některé předspadat podle toho, co se o nich píše. Ale jestli se dohodnou, to já nedovedu říct, ale v každém případě celé socialističtí a paní Junckerové takzvaně křesťansko-demokratičtí smetou všechno, co tyhle ty strany budou navrhovat ze stolu. Stalo trochu nábytek, byl trochu jinde, ale vy jste řekl, že tedy máte trochu rozpačité pocity ohledně těchto voleb. Dělat to foupa, že bych se vás ptal, koho jste volil, ale tak já se zeptám trochu volně. Co soudíte o výsledku, musíte přemýšlet. Co by pro mě byly hlavní signály z těchto voleb? Teď mluvíme o první zásadní. Vystupání 89 vydupala ze země a to je výsledek, protože všichni vidíme, že došlo k obrovské fragmentaci naší politické scény. Průměru 3:1, nikdo z nich průrazně a jasně nevyhrál, já myslím, že to je tak nějak radost. Možná, že jsem rád, že zmizela strana zelených pana Lišku, když jsem teď tady poslal, že strana zelených už nikdy v žádných volbách u nás nevyhraje. Takže takovéhle malé závěry tam sám samozřejmě nebudu říkat, ale snažil jsem se podpořit někoho, kdo se na tu Evropskou unii dívám kritickýma očima a není fanatickým přitakávačem všemu. Děkujeme za váš komentář k evropským volbám.